Čau, vítejte u demoverze survival hry za severním polem, asi logicky, já nevím kde. ISET a my se na to podíváme. OK. Aha. Tak, probudili jsme se v nějakém stanu. A co jako? Jsem jako mám stát nebo? Minus 6, minus 7, co jako se tady děje? Tak stáň? Aha. Je takhle. Lovit ryby. To je něco na kraftění. Aha. No, a jako co? Aha. Jasně, fajn, fajn. Ale, už se otepluje. Tak jsem tady pustil ten vařič. Tady musíme lovit tu rybu k jídlu. Jak nejde. Co? Hodně akční survival hra. 4 stupně už tady jsou. Zajímalo by mě, jak ten vařidlo vydrží jedna plný koule. Co tady, batyjo? Jsem se vůbec toho stanu tady? Při tady v té demo verzi, tyjo. Ne, to jsem tady už udělal, to jako ne. Takže. Co to je tady to? Jako to můžu ven už? Wow. Jak to zavřu? Jo, ještě si dáme. Ne, vypadá to špatně. Jediná nevýhoda je to, že mi to zamítli vývojáři. Že je mi na to nechtějí dát klíč zadarmo. A jak musím zhejtovat aspoň takhle. OK. Můžeme skákat? Já jsem slítnul, mě to uklouzlo na tom ledě. Hej, pozor, já nesmím zase zapomenout, kde ten stán. 36,3. Snižuje se mi teplota. Nice, nice, nice. Ne, tak ne. Jako... Co tady mám najít? Jako v Rastu pochopím, že něco najdu. Ale tady... A tady jsem něco našel. Tady jako moc nepočítám. Jako tady srnu určitě nenajdu. Hej, co to je? Kolega? What the fuck? Rybu chci vzít. Má úplně tu stejnou věc jako já. Nice, máme rybu. A co tady ty jako ty nohy čouhající? Oh shit, tak to je good.
To jsme našli. Nice, toastík. Jo. Myslíte, že ještě žije ten týpek, nebo ne? Zkusíme vyhrabat. Tady by mohl mít hlavu někde. Oh shit. Týpek má teda dost dobrý mrzliny. Se komu si neměl něco ještě v druhý ruce. Ha ha ha. Tady ketchup nebo co to je? Já jsem to věděl, že to bude... To bude úspěšný tohleto. Inventory is full. OK. Takže věc se má tak, že se vrátíme do toho tábora. A... Jumping. Oh. A prostě se vrátíme zase pro ty věci. Kde to bylo? Kde byl ten tapek? Jo, tamhle. A to uvidím možná z dálky. A musíme si tam někam uložit ty věci. Doufám, že tam je nějaká bedna. On neumí chodit. Teda no, nevíš, on asi skákat po ledovcích. OK, musím tady. Přemýšlím, že bych asi umřel, kdybych skočil do té vody. Mám hroznou žízeň a hlad. A už zase spadnu. Teplotu mám dobrou, to jako v pohodě. Vypadá to, že bych neumrznul asi hned. Co to... Za zvuky, tyjo. Zkusíme do toho. Nice. OK, teď on nějak kritikál asi už. No, tak jo, takhle. Tak, takhle. Ne, zapnout. Zapnout. Já jsem tam dal ten zásobník novej, aha, nice. No, dobrý, takže dáme rybu. Očistíme ji nejdřív. Můj vyčaroval tomu týpkovi, co umřel. Nadej na ten oheň, ne. No a dej tam rybu na oheň. Nice, nice, nice. Děláme rybku. V obědu. Já nevím, jako kdy to mám jako stopnout. To někdo, aby to nebylo už moc. Aha, on si sám řekne. Dobrý, tak jo, tak teď on to vypnem. Sníme rybu. Jak to sním tu rybu? Jo, tady mám teďkon mám. Jaký s ním? To nefunguje, tyjo. Já vím, kde je možná problém. Ježiši, protože jsem byl na tom dementním... Už je tma nějaká? Jsem na tom s pitím, pitím máme v pohodě. Co to je tamhle to? Jo, svalstvo, aha.
What? Zapal to tady rychle. Já zapal to tady. Zapal, a tady vidíme. Máme tam ještě tu druhou rybu. Okay. No, tak to musím zase vypnout. Bezpečnost práce asi, já nevím. Musíme od toho odejít. A teď. Ne, nechci, nechci znova, nechci, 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 nechci. Teď můžeme jít spát. Co, já nic nevidím. Aha, endemo. Jo, fajn, to bylo pěkný demo. Tak no comment, každý ať si udělá svůj obrázek o tom. Jako to demo verze, nevím, nic neříkající skoro. No. No, uvidíme, kupovat to nebudu. Když mi to nechtěli dát zadarmo. Tak to bude z toho lidi všechno, díky moc za shlednutí a zatím čau.